Dobrý roku. Taky znáte ty dny, kdy se vám fakt brutálně nechce stávat a chcete jenom být ve sprše, pouštět na sebe horkou vodu a prostě zůstat tam celý den? Jo, tak takhle to mám teď. Tak jo, já si jdu dělat snídaní, vezmu vás s sebou a pak vám něco povykládám. Takže tady máme jogurt, jáhlové vločky a jahůdky. Takže jdem snídat. Takže, jsem strašně ráda, že se tady tahle série tak trochu ujala, že se vám líbí. A já jsem dneska strašně unavená, nevím proč. Dneska je asi, tyjo, teď nevím, 6., 7. den cvičící. A už to je takové jako kritické a včera naštěstí, včera jsem mi strašně nechtěla cvičit, ale naštěstí tam bylo jakoby na pořadu dne jenom 10-minutové video na boky a břicho, jo, boky a břicho. Takže to jsem rychle cvičila. Po minulém díle jsem si četla nějaký komentáře, chodili mi nějaký zprávy ve stylu, že jsem někoho motivovala, že chce taky cvičit. Takže mám z toho radost a doufám, že nám to všem vydrží aspoň ty 2 měsíce a dáme si trošku do pořádku. Já vypadám dneska hrozně v té kameře, úplně jsou taková, jsou nevyspalá, mám nějakou alergii nebo co a jak jsem ráda, že se vám líbil ten cukrový tělový peeling, co jsme minule dělali, i to aloe vera. Dneska to bude spíš takový jako den o jídle, ve stylu, že vlastně zítra jdu do práce a potřebuji si nachystat svačinku, druhou svačinku, protože oběd tam nějaký bude a musím si nějaký teda vybrat dobrý. A doufejme, že ne večeři, doufám, že tam dneska jsme moc dlouho. Tohle se budeme muset dneska nachystat. A taky budem čekat na ty plavky, které mě mají dojít. Ale teďka už jdu papat. Tak, teď jsem se trošku nakopla, protože konečně přišly plavky, takže se jdem na ně podívat. Tak, jdeme na ty plavečky. Já už jsem si je pěkně rozbalila, rozdělala a teď mám je všechny jdu ukázat. Takže všechny jsou od značky Zaful. Není to žádná spolupráce, prostě jsem si je tam objednala, protože to na mě vždycky vyskočilo na Instagramu a prostě klasická Lucka uvidí reklamu a hned je z toho paf. Tak, první máme kombinaci těchto dvou plave. Tady tyhle se mě strašně moc líbily, protože je to něco jiného než obyčejná plavková podprsenka. Je to prostě spíš jenom takový jako top, taková polovina topu. Jo, materiál je, to můžete vidět, je takový, prostě když máte náčelník. A tyhle mě teda sedí perfektně, už jsem se zkoušela, ale neodvažuju se vám to tady teď ukazovat. Takže to si potom, všechny tady ty plavky, ty si pak vyzkoušíme úplně na konci celé téhle série. Potom máme k tomu tyhle nádherné kalhotky, prostě, já nevím, prostě miluju, jsou fakt nádherné. Druhá kombinace je tahle, to jsou zase takovéto, tady v těchto nejsou ty prsa nějak extra hezké. Je to takové jako ještě jsou dobré. Tady jsou ty prsa lepší, tady máte fakt takové jako pěkně, že tam prostě jde vidět ta rýha, prostě takové holčičí krásné prsa. Tady jsou víc takové rozpláclejší, ale to ještě nemluvím tady o těchto bez těch ramínek. Tam je to ještě daleko horší, tam prostě pokud nemáte umělé prsa, tak jste v háji. Dobrý, k tomuhle máme teda tady tento spodek. Je to stejný výkroj, jak mají tady tyhle plavky, takže úplně stejný. Potom se dostáváme k dalším plavkám. Tady, jak jsem říkala, ty prsa blbí. A jinak, tady je spodek, ukažte. Jo, tady je ten spodek. Jo, tady je, myslím, víc takový ještě, nebo ne, není on stejný. Takový, jakoby spíš vyšší pás. Vyšší pás a víc tak jako do tank. Ale jako ne úplně, jo. Je to ještě takový pořád decent. No a potom jsem koupila zvlášť jenom tady tento spodek. Tady zase, tady už je takový jako širší ten zadek. A tento spodek se mi strašně líbil v tom smyslu, že může být takový doplňkový třeba tady k tomuhle, jo. Takže krásně se to k tomu hodí. Nebo k tomu může teda tady ty tady to zelené. Jo, takže taky hezká kombinace. A konec konců můžu k tomu dát i tohle, protože tady jsou ty červené kytičky, takže to půjde k tomu červenému.
Takže za mě úplně super, co se týče velikosti, vzala jsem si radši o velikost větší a neudělala jsem chybu. Jakoby fakt sedí mě perfektně. A potom ještě, že jo, klasika, když už jste spálení a máte toho dost, tak potřebujete něco na sebe, něčím se prostě zakryt, ať to na vás tak nepraží, tak k tomu je tady tento krásný přehoz, je to vlastně takhle, takhle si to vlastně zavážete, jo, a máte to, ale není to moc dlouhé, mám to zhruba pod prdel, jo, takže není to nějak extra dlouhé a konec konců i ten výstřih je tam celkem, takže vás to úplně jako nezahálí, jo, před tím sluníčkem, ale na parádu dobrý. Takže to by byly moje úlovky ze záfulu. Co se týče cen, nevím přesně, kolik ty plavky stály. Asi se to pohybovalo kolem 9 až 13 dolarů. No, ve výsledku jsem zaplatila 1300 za všechno tady tohle. Včetně, prostě za všechno tohle, za 1300, myslím si, že je úplně boží nákup. Když jsem se dívala na nějaké naše české e-shopy, tak za tu cenu tam určitě takové plavky. Ještě tak hezké, s takovýma prostě různýma, různýma střihama, tam prostě neseženete. A ještě takové pěkňučké. Jako fakt jsem hrozně spokojená. Klidně mě napište do komentářů, odkud máte letos plavky vy, nebo jak často si kupujete, případně jakou máte vyzkušenost se záfulem. No a jak říkám, na konci série se můžete těšit, to je vám ukážu i na sobě. Máme 10 ráno, dala jsem si sváču, dávám si mrkev, protože nemám nějak extrémní hlad. A teďka už jdem rychle zase tak připravovat oběd. Takže já jdu právě tady smažit květákové řízečky. Teda ovšem není co pro sestru a pro mě, ale pro naše. Jo, to není pro nás. Tady jsem udělala brambory. A my dvě tady máme zapečenou zeleninku. Dochází patrka. Jo. Ano, máme tam lilek, cuketu, sýr, vajíčka. Hnusný a... květa, který nesnaším, ale sním ho. A květák je taky nejlepší jídlo na světě. A slaninu. Tak a jdeme smažit, akorát, že nevím, jestli to neprskne na objektiv. Ne, neprskne, když oběž pryč. Yes. Takže oběd máme na stole, nevypadá to opět zase moc vábně, já nevím, proč prostě všechny tady ty jídla hubnoucí musí vypadat takhle, ale tak to je asi kuchařem, že jo. No, jinak... A problém s jídlem. Ta. Takže Eliška mi dneska pomáhala vařit. No, je... Ne, Eliška dneska vařila. Pardon, nejez mi to je můj příděl dnešní. Takže Eliška už vám říkala, co to všechno obsahuje, já jsem si k tomu přidala trošku brambor. Co je, dobrota? Dobrota. Ah, to snad ne. Ne, určitě to je dobré. A dala jsem si k tomu tady tu šťávu našu, z čeho to bylo, z meduňky. Je výborná. Prostě trochu sladké šávy, pardon, no. Ale nepřehnala jsi to trošku s těma bramborama? Ne. Ah, ne, fakt upřímně tohle se fakt nedá jíst. Ten lilek už byl hořký, protože asi je to tím, že šmudlina ho trošku už nakousala. Takže vlastně on trošku skapal. Ah, tak jo, pím. A jelikož mám teď malý výlet do své bývalé práce, tak jsem si šla na kafe zase do mojí oblíbené molky. Moje karamelové latte, ale teď bez karamelu, teda výjimečně. Takže, já jsem přišla z města, konečně. Mám všechno vyřízené a stavovala jsem se v Pepku. A koupila jsem si tam takového krásného pomocníčka na dnešní balení jídla. Jo, dneska budeme si chystat svačinku a přesní dávku. Je to teda z Pepka a je to taková dvojdóza. Vlastně tady si nasypete třeba nějaké suché ingredience a tady si dáte ty mokré, abyste to prostě hned neměli rozplizlé, třeba nevím, mysli a jogurt, jo. A dáte to dohromady. Stálo to asi 89 korun a v Pepku. Tak. No a pak jsem tam koupila ještě takovou tu zelenou deku a tu mám na natáčení. Potřebuji nějakou zelenou jakože plochu, tak jsme to s Kubou vymysleli, takže dáme tady tu deku, no zatím. Ale to je jenom naše malé tajemství, takže A ještě jsem byla na poště vyzvednout balíčky z PO boxu. Máme tady raz, dva, tři a ještě tady dole máme nějaké dvě obálky, takže teďka bude další video na mém druhém kanále na Blonde Days. A bude to zase pošta s fans, takže můžete mrknout. Svačinka, našla jsem tady jeden taveňák, asi to zase není prostě úplně nejlepší. A pak tady ty knekebroty.
Nemám k tomu zeleninu, protože jsem si říkala stejně, nechám, stejně se teďka najím a tak za hoďku už jdu cvičit a potom až to večeru udělám jakoby se zeleninou a prostě se vším všudy. Teď si dáme takový trošku talk, jo? Moje poznatky z hubnutí a tady z toho, to prostě jak to zatím šlape. Jako takhle, myslím si, že nejím špatně. Ano, nemám tady prostě teďka zeleninu, ale nějakým způsobem vím, že jsem ji měla na oběd, že jsem ji měla na snídaní, jsem měla jahody, no dobře. A jo, mrkev jsem měla na přesný dávku a vlastně na večeru si dám zeleninu. A říkám si prostě, vím, že třeba za hodinu půjdu cvičit, tak se nepotřebuji úplně že zasítit tou zeleninou, jo? Protože za chvilku, prostě pak bych zase cvičila s plným břichem a to taky není jako pro mě prostě příjemné. Celkově na tom hubnutí mě jakoby asi nejvíc vadí to, že člověk musí pořád přemýšlet nad tím jídlem, jo, a taky hlídat si ten čas, jo, protože opravdu, když pojíš ve 12, tak musíš počítat s tím, že ve 3 už budeš mít hlad jako 100% a už musíš být na to nachystaný, jo, musíš prostě mít nachystané krabičku nebo něco, nebo jabko, ale jabko třeba to je kravina, to prostě tě vůbec nezasytí. A fakt aspoň mít tam nějakou tu bílkovinu, nějaký ten sacharid, jo, minimálně, nebo třeba jahody, jogurt, jo. A teďka vlastně, když jsme někde venku, tak si na to člověk nespomene, tak úplně jo, tak já až přijdu, tak to udělám. Jenomže přijdu, pak prostě musím pustit třeba šmudlinu, musím něco, nevím, nachystat si věci, vyndat věci, a to taková, že prostě s někoma přijdu, tak se vyndávám všechno. No a tím pádem se to jídlo pořád oddaluje a já mám potom hrozný hlad. A potom pojím jako třeba teď o 4:30, teďka tady s váma třeba vykecávám, takže taky jsem to pořád ještě nesnědla. A teďka vlastně ještě v té rychlosti, co si má člověk nachystat. A už se mi to třeba hnusí, jo, dávat si zase jogurt s něčím. Takže opravdu, tady je strašně moc much. Co to je? No, musím pojet, žádné muchy mě teď nesmí rozhodit. No, nevím, jakoby mám spíš takové teďka nechutenství. Nebo jak bys to dalo říct. Jo, že už mi nechutná tolik. Jako, ani třeba nemám chuť na sladké. To zase nemám. Ale už třeba vidím, že tam je nějaká bůlka na stole a teďka už jako říkám si, křupava, není křupava, jestli není křupava, tak to nemá ani smysl jest. Tak si radši vezmu tady ten knekebrot, jo, protože mám ráda prostě věci, co křupou. A já nevím, je takové náročné. Pro mě nejlepší, abych se dostala do toho cvičícího módu, je nahodit si nějaký prostě oblečení, jo? Protože tady aspoň mě vynikne to, co, kde jsou problémy a vím, že se prostě na to mám zaměřit. Nevím, prostě nějakým způsobem psychologicky to na mě funguje. Dneska budeme dělat zase 3 videa, ale předtím jsem si řekla, abych prostě já vím, že mám problém prostě tady v té oblasti. Takže si dáme nějaké kardio, je potřeba toho kardia dávat co nejvíc. Takže dneska dáme skákání přes švihadlo, jo? A tím zdravím Matěje, který by to doporučil. Tak jo, máme to za sebou. Já jsem vždycky tak ráda, když už konečně docvičím, protože už mám konečně klid. A teď už se zase musím starat o to, co si dám na večeři, takže teď jdem zase řešit tady tyhle věci. Takže máme 7 hodin, tady máme véču, je to hermelín light, fazolky a brambory. Ty brambor jsem si nedala moc, ale dala jsem si jich víc než k obědu, protože fakt mám už jako hlad a už to jako přestává být prdel, takže... Teďka se fakt budu snažit jíst trošku víc. Tak uvidíme, no. Tak, konečně jsem se najedla, ale musím říct, že to teda nebylo nic moc, že ty brambory si k tomu určitě nedávejte. Radši zvolte nějaký toast, jo, krupavoučky nebo něco takového. No prostě hrůza, takže v příštím díle si uvaříme něco fakt chutného, uděláme si nějaký super echt recept, něco i na snídaní, na svačinku, prostě něco takového parádního. A teďka se vrhneme na chystání svačinky do krabiček na zítra do práce. Na dopolední sváčku si dáme tuhle ořechovou tyčinku, ale jelikož vím, že prostě vždycky mám po ní ještě hlad, tak si tam hodíme ještě nějakou vlákninu a to plnou dozičku jahod. A teď tady máme odpolední svačinu. To, na to použijem tady tu nádhernou dozičku. Jo. Do jedné dáme bílý jogurt, do druhé dáme maliny. A budeme mít malinový jogurt. Tak, domácí maliny ze zahrádky.
Tak, a jelikož vím, že budu mít hlad, tak jdu ještě něco vymyslet. Přidáme k tomu tyhle 4 knekebroty. No a to by nám mohlo stačit. Potom příštím díle vám zase řeknu, jak jsem na tom s tím hladem, jestli už je to lepší, jestli mi tady tohle stačilo. Takže to bylo z dnešního videa všechno, doufám, že se vám video líbilo a pokud byste chtěli něco speciálního, tak mi to určitě napište do komentářů. Jinak já se zase budu snažit dělat ty videa nějaké zajímavější, takže příště tam dáme nějaké třeba ty receptíky a celkově vám potom příště i řeknu, jak to mám teď s tím hladem, jestli už se to zlepšilo. Takže zase brzo u dalšího videa, ahoj!